Do fasády Národního muzea v Praze jsou vepsána jména mužů, kteří vytvářeli historii naší země. Připomeňme si jejich osudy. Roku od narození páně 929. Dne 28. září svatý Václav, kníže český, byl lstí bratrovou na hradě Boleslavy umučen, ve věčný nebeský dvůr on šťastným osudem vešel. O tom totiž, kterak Boleslav nehodným slouti rodným bratrem muže svatého zákeřně pozval na hostinu svého bratra, ať se spíše chystal ho zavražditi, aby se mohl ujmouti vlády v zemi, nebo o tom, kterak před tváří lidí, ale ne před Bohem, skrýval vinu bratrovraždy, jest tuším z dostatek pověděno v oslavě umučení téhož svatého muže. Po jeho šťastném skončení života Boleslav, druhý Kain, došel pak žel knížectví zle nabitého. Těmito slovy popisuje konec života svatého Václava nejstarší český dějepisec, kronikář Kosmas. Je to tedy opravdu hlas z dávných dob. Povězme si teď něco málo o tom, co víme o tomto nejstarším českém dějepisci. Kosmas Decanus, jak ho označuje soudobý pramen. Bohužel těch údajů je pramálo. Víme o něm vlastně jen to, co vložil do své kroniky, takže jeho osobu dodnes obestírá určité tajemství. Narodil se roku 1045, zřejmě vzdělané, kněžské, možná podle některých urozené rodině. Byl skvěle vzdělaný, do své kroniky vložil celou řadu citací antických i středověkých klasiků latinské literatury, že nebyl to žádný suchý a nudný patron. Staral se o to, aby jeho kronika představovala i čtivo zábavné, takže v ní nalezneme celou řadu šťavnatých anekdot, ba i peprných historek. Kronikář jménem Kosmas získal základní vzdělání na katedrální škole v Praze při pražském kostelu. Zřejmě tu vykonával povinnosti obvyklé pro nižší duchovenstvo. Pak odešel studovat do ciziny. Pobýval na škole v Lutychu u proslulého mistra Franka Kolínského, kde studoval gramatiku a dialektiku. V roce 1086 byl po boku biskupa Jaromíra v Mohuči jako očitý svědek vydání císařské listiny Jindřicha IV., obnovující hranice pražského biskupství. Někdy v této době se zřejmě Kosmas oženil. To bylo v onom čase zcela běžné, ani v římské církvi se tehdy ještě závazně celibát neprosadil. O jeho choti jménem Božetěcha toho víme opět velmi málo. Podle vyjádření samého kronikáře byla nedílnou družkou všech osudů mých, jaký pěkně připomněl ve své kronice. Nebyla to asi žena obyčejná, protože její památku připomíná také olomoucké nekrologium, soupis zesnulých dobrodinců kostela. Kosmas s ní měl nejméně jednoho syna, který se jmenoval Jindřich, a některé hypotézy ho stotožňují s pozdějším olomouckým biskupem Jindřichem Zdíkem. Nepřátelé, knížete Boleslava, vršovici, rod nenávistný a pokolení zlé, vykonali zločin ohavný a předtím od věků neslýchaný. Přišli se synem knížecím Jaromírem na lovecké místo, jež slove Velis, a doslechše se z pověsti, co se stalo s knížetem v Polsku, pravili, kdo je tenhle človíček sprostší než mořská řasa, že má předčíti nad námi a slouti pánem, což se nenajde mezi námi někdo lepší, který by byl více hoden panovati? Co přemítají střízlivy, zjevně vykonají opilí. Neboť jakmile se jejich ničemnost rozpálila a na odvahu se rozjařila vínem,
uchopili svého pána, ukrutně ho svázali a nahého na znak položeného připoutali za ruce a nohy k zemi kolíky a skákali, hrajíce si na vojenské rozběhy na koních přes tělo svého pána. Vidíme, že Kosmas popisuje věci skutečně barvitě a s náležitou šťávou. Kosmas psal svou kroniku na základě různých druhů pramenů. Nejstarší doby českých dějin vylíčil podle bájného podání starců, ať už to znamená cokoliv. Používal ovšem také písemných pramenů a události dob mladších vylíčil dílem podle očitých svědků a dílem také podle svých vlastních zkušeností. Vraťme se k jeho dalším osudům. Když v roce 1090 zemřel v Uhrách biskup Jaromír, bylo třeba najít náhradu. Kosmas se v následujících letech účastní s nově zvolenými biskupy pražským a olomouckým výpravy do Mantovy za investiturou a později za biskupským svěcením do Mohuče. Roku 1099 je v Ostřihomi v Uhrách vysvěcen na kněze. Byl také povýšen na děkana kapituly kostela svatého Víta, protože do té doby byl jen kanovníkem a stačilo mu k tomu pouze jáhenské svěcení. Kdy přesně Kosma své dílo psal, nevíme. S uspokojivou exaktností. Některé názory praví, že s tím započal už v roce 1110. Ovšem dnes převládá mínění, že se k psaní kroniky dostal až teprve na konci svého života, někdy kolem roku 1120 po předchozí důkladné přípravě. Kosmova kronika česká se zachovala v 15 rukopisech, které vznikaly od 12. až do 16. století. Některé opisy byly zničeny válečnými požáry, jiné byly ztraceny nebo spáleny. Tak vypadá například takzvaný rukopis budyšínský s později připojenou ilustrací panovníků Čecha a Lecha. Kosmas nebyl jen intelektuál a spisovatel, ale také úspěšný politik. Takový případ nastal v jeho kariéře v roce 1110, kdy ho jeho mateřská kapitula vyslala k jednání do Olomouce. Šlo, jak se to tak v dějinách přihází, o peníze. Olomoucký údělný kníže Ota totiž odňal pražské kapitule poplatky z jakési tržnici u hradu Podivína na Moravě. Kosmas úspěšně docáhl nápravy této skutečnosti. Můžeme si všimnout, že se zvláštní oblibou popisuje Kosmas bitevní vřavu a ryk dávných bojů. Teď si poslechněme, jak dopadlo císařské vojsko, když se odvážilo vpadnout do Čech. I hned se valí podle rozkazu králova obrněné voje. A jako bývá při každé válce, že zadní tlačí přední do boje i proti jejich vůli, tak předáci již unavení byli zas od těch, kdo šli za nimi tlačeni. Ale už jim horkem a žízní lpí jazyk na suchých dásních, sil ubývá, pravice umdlévají. Když to spatřili Čechové, maličko váhali, ale jakmile spozorovali, jak oni ochabli v síle, směle vyrazí z opevnění. Odvahy jim dodávala nepřemožitelná sestra Štěstěny, Belna. Jak taková řeš asi vypadala, můžeme si velmi barvitě představit podle plátna Mikuláše Alše obřích rozměrů pobití sasíků pod hrubou skálou. Řekněme otevřeně událost asi o 100 let mladší, v podstatě zřejmě fiktivní, ale přesto co si z té dávné vřavy k nám i přes propasti věků z toho obrazu doléhá. Kosmas je silným zastáncem křesťanství západního. Nikde u něj nenajdeme zmínky o Velké Moravě,
a staroslovenské liturgii, když třeba hovoří o sázavském klášteře, kam přišel nový opat Gedhard. Nalezl tam po úplném zániku klášterního hospodářství takový nedostatek, že by nebyl mohl ze zásob, jež tam našel, žít s bratřími ani měsíc. Oratoř opatřil novým cihlovým krytem a jinými ozdobami. Dokonce se odvažoval pracovat rukama i nad své síly, hlavně pečuje o zakládání a pěstování vinic a vůbec horlivě bděl nad veškerým hospodářstvím klášterním, v duchu si stále opakuje slova otce podivuhodného. Zahálka je nepřítelkyně duše. Kronikář Kosmas zanechal dílo skutečně mimořádné. Práci na něm přervala zřejmě jeho smrt, ke které podle přípisku v kronice došlo 21. října roku 1125. Jeho kronika je zcela výjimečná. Ze středověku známe obvykle veliké kroniky psané z hlediska celých dějin lidstva. Až teprve v 12. století se začíná objevovat typ jiný kroniky národní, kroniky zaostřující na dějiny jednotlivých národů. A tak stojí náš Kosmas možná u zrodu jistého literárního žánru. V jeho díle nacházíme zajímavý moment, kdy se zdá, jako kdyby k jasnému vyjádření neměl ani mnoho chuti. A připomeňme si tady jednu citaci, která nám možná navodí představu, která nám není stala cizí. Užitečnější jest, abychom docela pomlčeli o nynějších lidech nebo časech, než abychom mluvíce pravdu, a pravda vždy plodí nenávist, neměli z toho nějakou škodu.